nyní už je vše připraveno k výkopu. Výkop bude mít Praga, míč má kapitán Pragy s číslem 10 Petr Čížek. Praga hraje ve žluto-černé kombinaci, Sparta typicky ve spartianských barvách, takže utkání může začít. Utkání. Jestli se nemýlím, tak to byl Richard Novák s číslem 9. Domácího týmu za Spartu skóruje s číslem 13 Jirka Pantuček, který se krásně vytrhl ze skládky a položil pětku těsně vedle háčka a zvyšuje stav na 15:5. Vodci Pragy, která krásně zanesla míč do 22 a Tomáš Fortu se řítil pod háčko, že položí, ale byl zastaven Jirkou Pantůčkem za hranicí pravidel, kdy ho složil za krk. Díky tomu rozhodčí rozhodl, že udělí trestnou pětku. Thank you.
máme tady pětku Sparty, který položil. Nevím kdo, myslím si ale, že to byl Dan Chmelík s číslem 8 na postu vazače, který využil toho, že Sparta protlačila mlýn až do brankoviště soupeře a tam míč přiklepla. Nádherná akce Sparty a máme tady konec utkání. Sparta postupuje do finále po vítězství 17-26 minulý týden a teď 25-12. Po skvělém výkonu Sparta po 5 letech opět se bude snažit bojovat o titul mistra republiky. Já myslím, že potlesk si zaslouží ale i hráči Pragy, kteří předvedli skvělý výkon, bylo to výborné vysočanské semifinále. Přejeme našim rivalům z Vysočan, aby vybojovali bronzové medaile. A Sparta opět naposledy v roce 2012, kdy hrála na Pragovce finále, kdy jí to nevyšlo, kdy brala druhé místo, tak po 5 letech se znovu dostává o boj o titul.